Přeju vám krásný sváteční čas. Zkusíme si vzít karty do ruky ještě teď, těsně před tím svátečním dnem a podíváme se, co nás čeká pod stromečkem. Nejen proto, abychom se naladili, ale i proto, abychom třeba nějaký ten dar nepřehlédli. Takže, co čeká berany? Vy tu máte na sebe tlak na to, abyste byli sví. Nějaké takové tlačení do kouta nebo přizpůsobování se požadavku ostatních vás může v tento čas velmi tížit. A tam možná dostanete právě ten dar. Tohle chci, tohle nechci, protože na druhou stranu zase karta říká netlumte svoje světlo. Když letošní Vánoce budete vy těmi, kdož budou zářit, organizovat, vezmou náladu do svých rukou, tak na tom vydělají úplně všichni. A naopak, když se necháte někam zatlačit, kam nechcete, tak to možná bouchne. Takže máte-li rádi Vánoce po beraním, tak dejte všem beranům otěže letos do rukou, protože by se to mělo mimořádně vyvést. A na druhou stranu nechtějte po nich nic, čeho nejsou schopni nebo co nemají rádi. Býci. Vánoce vám zahrají na nervy, ale i na ty hebké smysly a na jisté požitkářství. Zaměřte se na pokoru, snažte se to všechno prožít v klidu, opravdu procítěně, protože se zdá, že před vámi je i celkem pěkný rok 2020, tak si to užijte. Vyvězte stopu stresu, práci, všemu a zaměřte se jenom na to, co vám druzí říkají, co chtějí, co cítí, s čím se vám svěřují. Má to totiž obrovskou cenu. V tuhle chvíli můžete díky své vnímavosti předat něco ze své moudrosti a ze svého klidu, který k vám ti lidé mohou přijít velmi rádi načerpat. No a naopak, sami vyhledávejte klidné situace, protože z nich letos na Vánoce můžete neskutečně těžit a z klidu a ticha a pohody načerpat obrovské množství energie. Blíženci. Tyto mají semínko jistého světýlka. Pro vás tady bude nejvíce kouzelné to vyhlížení první hvězdy na Štědrý den, zdá se. Nalaďte se přes celé Vánoce na to, abyste se těšili, abyste rozvíjeli své zájmy, svou radost, to, co vás rozsvěcuje. Pěstujte drobnosti, hledejte smysl života, uklidněte se, zapracujte na svých špatných vlastnostech. A plánujte, dívejte se do budoucnosti optimisticky. Takové hledání toho, co vás rozsvěcuje, vám může během Vánoc přinést nejen radostněji prožité Vánoce, ale i skutečnou vlnu příležitostí a možnost své sny uskutečnit v podstatě hned v závěsu za těmi vánočními svátky. Takže nalaďte se na své budoucí úspěšné já a uvidíte, že jen co dojíte štědrovečerní večeři, tak dostanete šanci to své já skutečně rozzářit. Raci. Máte tu kartu transformace a takového léčení na až nejhlubší úrovni do morku kostí. Máte-li možnost, tak věnujte tento čas meditaci, samotě, odloučení a tiché práci na sobě samých, protože se zdá, že na vašem něco ve vás se bude měnit. Budete možná procházet proměnou, která je niterná, zdánlivě pro druhé třeba neviditelná. Něco se ve vás bude transformovat do nové budoucnosti. Máte možnost si sáhnout na to, jak bude vypadat vaše budoucnost. A jakým způsobem na to dojde, to už záleží na každém. Ale může to být buď velká příležitost, nebo obrovský tlak na to, abyste ze sebe nechali spadnout slupky minulosti a chtě nechtě se otevřeli novoroční energii. Ta změna je niterná. Jestli u ní budete chtít být sami, nebo naopak ve společnosti lidí, je už na vás. Ale ten největší dar tady je jakési zahlédnutí své budoucnosti, když
když něco udělám, když něco změním. Tak to nepřehlédněte. Lvi, vy tu máte hravou kartu, takže Vánoce podle svého gusta. Máte tady vlastně požehnání pro bezuzdný konzum a oslavy a všechno. No tak vezměte svůj celý rok a oceňte se za všechno, co jste dokázali a ustáli a užijte si Vánoce naplno. Pro vás tu může být ještě i čas krásných lidských setkání a vlastně všeho, pro co hoří vaše lví srdce a co hodláte plánovat do budoucna. Teoreticky vy můžete být jedni z těch, kdož můžou během Vánoc udělat skvělý obchod. Tak buďte sví a mějte se rádi. Pany, hluboké obnovení. Máte tu kartu, která vás se snaží trošku stáhnout do odpočinku a zdá se, že svátky pro vás budou časem klidu, hlubokého spočinutí v sobě samých a v potřebě být sám, načerpat síly. Tady najdete ten pravý dar. Možná více uvidíte, kdo při vás v tento čas stojí, či co vás drží na nohou. Dary, které pochopíte a o svátcích dostanete, vás hluboce dojmou a možná naznačí řešení i dlouho v sobě držených problematických témat. Váhy. Velké shromáždění je karta, která je taková široká, kdy od intuitivních informací až po velká pochopení mezi lidmi. Takže vám tu do života mohou během Vánoc vcházet lidé. Můžete pod stromeček dostávat informace, důležité drobnosti. A může vám velmi dobře dělat takový ten lidský schon s velmi dobrými drobnostmi, zprávami, na které jste možná celý rok čekali. Sesypou se na vás věci, které byly dlouho očekávány. Osud spojí nespojitelné. Přijdou úlevná prozření. Přijdou překvapivě i dobré zprávy od známých nebo příbuzných. Může to být naprosto cokoliv. Štíři. Vylaďte svůj život během svátku. Zdá se, že tenhle čas vám tady nese takovou čistku a tlak na to, aby věci byly takové, jaké mají být a bez kompromisů. Jde o to, jestli tenhle tlak ustojíte nebo jestli ho chcete. Vážně je nutný? To je asi ta nejdůležitější otázka. Co můžete, rovnou říkám, zkuste to odložit, protože vás to bude možná zbytečně tlačit. Vy totiž víc uvidíte, co nefunguje a nenechte si tím zkazit svátky. Odložte to s tím, že po novém roce to tedy bude třeba asi pořádně vycítit. Ale na druhou stranu važte si toho, co funguje. Zkuste být spravedliví sami k sobě, ale i k těm druhým. Pod stromečkem byste měli najít něco, co má skutečně silný kořínek a co vás vyživuje, ale možná to sem tam přehlížíte. Střelci. Vy tu máte kartu takového zhroucení věcí, na kterých zbytečně lpíte. Vám tedy svátky mohou přinést situace, kdy se od vás bude chtít, abyste se vzdali něčeho, co je možná vaší součástí, ale už nefunguje. Abyste udělali definitivní úklid. A možná i příjemným způsobem, a to tak, že to rozbité a slepované a už vlastně nefungující vám ze života vytlačí to, že si pod stromečkem rozbalíte to nové. Ale neříkám, že to musí být vždycky příjemné. Ta tíha je teď taková drtivá, trhající. Tak se zkuste podívat za oponu a uvědomit si, že jste schopni něco ve svém životě změnit, zbortit a místo toho tam je schopna narůst zelená louka a nové květy. Je to čas, kdy můžete plánovat nové životní nastavení, kdy dostanete rady a možnosti, jak to udělat. A možná nemnozí střelci najdou pod stromečkem i něco, co využijí příští léto. Kozorozi.
sladké, sladké a ještě jednou sladké Vánoce budete mít. Čím víc si vlezete do té své bubliny klidu, míru a žití svátků podle svého sladkého, tichého přesvědčení, tím krásnější ty svátky budou. Máte tady tak velkou potřebu ticha nebo něčeho bytostně svého, že si troufnu říct, že mnozí z okolí vám možná ani nebudou rozumět, že jim budete připadat jako blázinci, ale nechte to být. Vy se potřebujete vydat na cestu. A tohle období tichého rozmýšlení, co si sebou vezmete do kufru, je pro vás velmi důležité. Vodnáři. Vy tu máte výzvu vlastních hranic. Budete je nastavovat, oprašovat a vaše svátky vám někdy mohou po těch hranicích i šlapat. Moc požadavků, moc všeho. Je čas ty natažené ruce utnout, plácnout, zahnat. Můžete nyní víc než kdy jindy vidět, kde si škodíte na úkor druhých. A také vidíte svou vlastní sílu, okruh svých tvořivých možností. Ty rozvíjejte a oprašujte ty hranice, které mohou být letos ohrožené. Ryby. Ty budou vytvářet nový svět kolem sebe. Může vám přes svátky a pod stromeček přijít tolik dobrých nápadů, tolik životních vyřešení a dobré nálady a chuti žít dál, že vám lze jen závidět. Možná také dostanete takový dárek, který v vás zažehne nový koníček, novou vášeň, nový život. Něco vysněného. A tak říkám, postavte se do energie nového tvoření svého života a pořádně to využijte. Osud vám půjde v tento čas na ruku. Tak já vám všem přeju krásný sváteční čas a děkuji naposled i těmhle kartám světla a doufám, že je příští rok taky vytáhneme a taky nás potěší. Tak krásný štědrý den.